Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je předseda dělnické strany sociální spravedlnosti, náš stálý, pravidelný a milý host Tomáš Vandas. Tomáši, ahoj, vítej. Děkuji a hezký večer všem posluchačům Svobodného rádia. V první řadě by mě zajímalo, protože to hejbá teď naší veřejností, co se děje kolem úmrtí Karla Gotta mezi náma. Řečeno, mě to teda dost sebralo, protože já ho měl rád. A hlavně ta spontaneita českého národa, která mu vyjadřuje úctu a sounáležitost. A co říkáš na ty neskutečně, já to řeknu česky, přiblblé, nenávistné projevy těch sluníčkářů, různých havloidů, rejšků a halíků a já nevím koho ještě. Jak to vidíš? Já v prvé řadě musím vyjádřit to, co cítí člověk, když se řekne Karel Gott. Karel Gott, to je fenomén, to je člověk, který mě vlastně provázel celý můj život. Já jsem se narodil a Karel Gott už byl hvězda. V roce 1969 už nastupoval na scénu. Už byl hvězda. Už byl hvězda vlastně a už jako byl v těch začátcích, ale už byl známý, už prostě bylo to jméno, které mě provázelo dětstvím, dospíváním, dospělým životem. Já se přiznám, že jsem tu jeho hudbu měl rád, jeho písničky jsem poslouchal a také jsem rád, že jsem stihnul i jeho koncert ještě za jeho té slavnější éry v roce 2013, kdy byl ještě pln síly, tak jsem byl na jeho koncertu v Hradci Králové a bylo to něco fantastického, neskutečného, obrovská profesionalita, fantastický výkon. Takže já, když jsem se to dozvěděl o tom úmrtí a jel jsem autem a hlásili to z rádia, já se přiznám, že člověku normálně vyhrkly slzy do očí, protože to byl skutečně člověk, kterého já jsem si nesmírně vážil. A každý musí uznat, i když třeba nefandil té jeho hudby, protože ne každý poslouchal ty jeho písničky, tak především musí uznat tu jeho obrovskou profesionalitu, pokoru, to jeho skromnost, protože on se nikdy nechoval nějak povýšeně, nikdy se nechoval nabubřele, nikdy nedával najevo, že on je víc než někdo jiný a to bylo na něm úplně to fantastického, takže já se vůbec nedivím těm pocitům sounáležitosti, pocitům projevu lítosti, úcty, kterou mu nyní lidé dávají v tak obrovské míře, protože to je asi něco, co jsme zatím v té nobodové době asi nezažili, protože ten pohřeb bude něco, to bude něco fantastického, to bude, já si myslím, opravdu cítím takovou tu sounáležitost těch lidí a je to určitě dobře. A právě na druhou stranu to vyvolává i ty reakce, o kterých hovoříš, kdy ti různí sluníčkáři, havloidi, Rejžek, Halík, všichni ti, kteří ustavičně špiní a pomlouvají náš národ, tak říkají, že on byl člověk, že sloužil režimu a podobně a takové ty věci, které se říkají. Pan Rychacký, zase předseda ústavního soudu, řekl, že vlastně takovým pravým opakem Karla Gotta byla paní Chramostová, která také zesnula nedávno, ale já si myslím, že to jen ukazuje to, jak ti lidé, tihleti nositelé těchto názorů, tak vlastně ukazují v plné nahotě tu svoji zapšklost a nenávist, protože skutečně Karel Gott si myslím, že to je osobnost, kterou už asi v dohledné době mít tady jen tak nebudeme. A on jim vadil, samozřejmě takovýmto lidem vadil těmi svými názory, protože on se netajil tím, že má velké znalosti i historie, on se zajímal o historii, zajímal se o světové dění, vyjadřoval ty, jak říkáme, politicky nekorektní názory, nebál se to říci natvrdo otevřeně, takže samozřejmě tím ti lidé, kteří ho špiní, ukazují svoji malost a nenávist a já si myslím, že to je opravdu spodina žumpa. Tak on v podstatě se nikdy ani za toho minulého režimu s tím režimem nezapletl. Ano. On dělal jenom tu svou práci a to, že mu teďka tyhleti, jak já tomu říkám, ti rejškovci, protože to je úplný rejžek, to je synonymum zla. Ano. Ten člověk neumí pochválit, ten člověk je, už dostal kolikrát přes prsty soud s Helenou Vondráčkovou, co musel omlouvat a takový.
tak ti vyčítají Karlu Gottovi, že podepsal a hovořil při antichartě, že podepsal antichartu. Já se zeptám, Tomáši, proč nehovoří ve stejném duchu o paní prezidentové Havlové? Ano, anebo, a já tě doplním, proč nehovoří o tom, že podepsal tu takzvanou antichartu pan Zdeněk Svěrák? Svěrák, ano. Proč se o tom nehovoří? Proč se to připomíná jenom u některých, kteří vadí? A proč se to nepřipomíná u těch, kteří najednou chytli ten správný vítr? Jak si to prohlédli? Prohlédli, udělali sebe kritiku, třeba ani někdy ne, a jdou tím správným směrem, který dnes je ten jediný správný. Takže tady se skutečně ukazuje, že se neměří všem stejným metrem, že se vytahují věci na ty, kteří jsou nepohodlní. A ještě jedna taková věc, stačí zmínit paní Chramostovou. Přece to nebyl žádný morální symbol. Vždyť to byla vlastně osoba, která, že byla členkou KSČ. Nadšenou. Nadšenou, budovatelskou. Ano. A ještě podepsala spolupráci se STB. Ano. Tak pane Bože, to je přece nějaký morální symbol, nějaká morální autorita. To přece vůbec ne. To, že ti takzvaní 68-tníci potom prohráli v mocenském boji a najednou se z nich stali chartisté, tak to přece víme, ale určitě bych z ní nedělal žádný morální symbol. Proč? Já si myslím, že právě Karel Gott se nikdy nezaplet s tím režimem, aby vstoupil do KSČ. Aby, samozřejmě, že ne. Takže tady vidíte ten rozdíl a tady vidíte skutečně, kdo byl jakým člověkem, a na tom nemohou změnit ani žádné pomluvy těch, jak říkáš, rejškovců a halíků a ostatních, kteří prostě proti brojí, proti pohřbu se státními poctami. A já si myslím, že upřímně, já si myslím, že pan Karel Gott by si zasloužil státní pohřeb. Nejenom pohřeb se státními podstami, ale pohřeb. Skutečně státní pohřeb, jak o tom bylo uvažováno v prvopočátku, a i vláda v tomto směru, ano, přijala usnesení, které se najednou potom změnilo, nevím proč, ale... Já vím, napsala si to vdova. Tak tomu bych i třeba rozuměl, protože by asi byla vystavena nátlaku ohromných a dalších skupin, takže jinak... Za mé, jako já si myslím, že můj názor je takový, že on by si skutečně ten státní pohřeb zasloužil. Ona právě se obávala té nenávisti, ano, kterou už takhle to... Ale mě by zajímala jiná věc, Tomáši. Zatím v české historii a československé historii byl největším pohřbem pohřeb Tomáše Garrigua Masaryka, kterého se, pravda, byl to státní pohřeb s nejvyššíma podstama na dělové lafetě, byl to prezident, který na to má právo, ale tam se toho pohřbu podél Prahy celé zúčastnilo 530 tisíc lidí. Od té doby se nic takového nepřihodilo žádnému prezidentu, žádnému politikovi, nikomu. Teď se odhaduje, že na Žofíně už dokonce jsem četl varování, aby tam lidi už nejezdili, že se tam nevejdou, takže tam čekají více jak 300 tisíc lidí. Já jsem přesvědčený o tom, že pokud půjde Prahou nějaký průvod z rakví Karla Gotta, takže není vyloučeno, že ten počet lidí u Tomáše Garrigua Masaryka, u jeho pohřbu, bude převýšen. A proto mě nadávali na Facebooku i na mailech, když jsem řekl, že Karel Gott byl v skutku umělec národní. Ne proto, že měl ten titul, ale protože ho národ miloval. Přesně tak. Tak co na to? Já si myslím, že ten rekord by mohl padnout, pokud se bavíme o počtu těch lidí, protože skutečně, pokud máme ty informace a sledujeme to, že se chystají do Prahy lidé z celé republiky, ze zahraničí, z Německa hlavně, kde on byl velice populární. Takže já si myslím, že to vůbec není vyloučeno, že skutečně ten počet lidí převýší těch 500 000 a já bych se tomu ani nedivil. Vždyť prostě to byl skutečně člověk, který byl národním umělcem ve smyslu národa, jeho propagace, jeho popularizace, protože všude, když se řeklo Karel Gott, tak se hned vědělo Československo, Česká republika, a já si myslím, že skutečně ten člověk si zaslouží naši úctu, a já si myslím,
a jsem přesvědčen, že drtivá většina lidí tak to rozumně uvažuje, to i tak chápe, protože to skutečně je fenomén a zůstane to fenomén a já jsem jedině rád, že ty jeho písně tady budou s námi pořád a určitě není možné, abychom ho z našich srdcí, myšleno Karla Gotta, vymazali. Ano, já si myslím, že dopadne Karel Gott tak, jako dopadl Vlasta Burian, Jindřich Plachta a ty další ty herečtí bardové, kteří leta po smrti jsou neustále na televizních obrazovkách. A co se týče té hudební branže, takže by mohli dopadnout, mohl Karel Gott dopadne určitě ještě více než třeba Michal Tučný, který víc jak 20 let je mrtvý a hraje se, i my ho hrajeme pořád stále. Je to jsou také legendární. Tak to jsou legendární, přesně tak. Takže já se domnívám, a tady jsme u merita věci, proč jsou ty nenávistné projevy? Oni se totiž té masy lidí bojí. Tomáši, tady se spojil totiž národ. To víš, Vladimíre, to je přesně ono, protože všude, kde existuje možnost, že se lidé spojí, že se stmelí, že se postaví bok po boku, šik po šiku, že prostě půjdou spolu, že je něco spojuje, někdo, osoba, myšlenka, idea, to je prostě pro vládnoucí elity strašně nebezpečné. Strašně nebezpečné, protože oni si uvědomují to nebezpečí, které jim hrozí, když lid se stmelí, když lid bude jednotný a řekne si dost a půjde určitým směrem. Takže já si myslím, že to samozřejmě i vyplývá z těch nenávistných komentářů, které mají snížit tu váhu té osoby, toho člověka, co dělal celý svůj život, pro co žil, pro vlastní zemi, pro svůj národ. A proto oni jsou tak nenávistní a zapšklí a honem rychle vymýšlejí další a další útoky, které se objevují v různých médiích a jejich autoři se snaží prostě tohoto člověka dehonestovat. Já bych řekl ještě jednu věc. A to je, že Karel Gott zůstal člověkem, určitě, kterého neskazili velké peníze. Přesně, ano. Je málo lidí na světě, nejenom u nás v republice, ale vůbec na světě, který jeho majetek se odhazuje na 1 miliardu. Mm-hmm. Dokonce jsem někde četl, že by mohly být ty miliardy 2 a je mi to jedno, protože ten si to určitě zasloužil víc než politici. Přesně tak. Ale on, a četl jsem dneska nějakou paní sousedku, která tam bydala s ním nějaký let, asi 40 let, a on nikdy nezapomněl slušně pozdravit, pomoct, dokonce když ještě jezdil autem, protože ke konci už přestal jezdit autem a jel, a ona šla na autobus někam nebo na tramvaj, tak vždycky jí zastavil, řekl, pojďte, já vás tam hodím. Neskazili Karla Gotta peníze a to je štve. A ještě jedna věc. Zatímco současní umělci v úvozovkách, Geisterová, Klus a podobní, po kterých ani pes neštěkne. Přesně tak, za pár let. Ti teď podporujou ten neonacistický milion chvilek, tak Karel Gott zůstal svůj. Přesně jak to zpívá v té písnice. Zůstal svůj, nezměnil se, nezaprodal se. Ano. Jo, neměl potřebu se zaprodávat. Proč? Protože to byl skutečně člověk s velkým Č a osobnost. A určitě, jak říkáš, zůstal svůj. On byl prostě, kdykoliv jste ho slyšeli, viděli, on byl prostě takový fajn, milý, v pohodě. Jak říkáš, neskazili ho peníze a mě těší, že na něj můžeme vzpomínat opravdu jenom v tom příjemném duchu, dobrém. To, co on rozdával té radosti za těch 50, 60 let, tak to prostě to je něco tak neuvěřitelného a fantastického, že člověk skutečně nezbývá mu, než smeknout ten pomyslný klobouk a říct si děkujeme, mistře, za to, co jste pro nás, pro občany této země udělal a v našich srdcích zůstanete navždy. Ještě poslední záležitost u této kapitoly našeho pořadu. Já jsem viděl na televizi Barrandov rozhovor, který byl sociálně asi 12 let starý, kde Karel Gott řekl jednu zajímavou větu, že
Iggy nebyl pohodlný ani minulému režimu, jenomže on ten režim s ním nemohl nic dělat. Protože stejně ti lidi si kupovali jeho desky. Ano. I kdyby ho zakazovali a on udělal koncert, tak tam bude natřískáno. A tak ho nechali být. To též platí o tomhletom režimu. Ano. A já si myslím, že Karel Gott byl člověk, který nám bude moc a moc chybět. Přesně tak. Já s tebou, Vladimíre, souhlasím a skutečně to je člověk, který si zaslouží naší úctu a vzpomínáme na něj všichni v dobrém a opravdu víc asi k tomu nemá co dodávat, protože já se cítím, když na něj takto vzpomínám a hovoříme o tom, tak člověk je z toho na měko, protože opravdu odešel kus života, který mě provázel. A já teda se rozloučím s tímto tématem asi tak, že spolu s Karlem Gottem, bohužel, odešel i svět, který jsme znali od mládí. Přesně tak. Protože ten svět po Karlu Gottovi se bude velmi rychle měnit. Ano, souhlasím a v tom není nic k tomu, co dodávat, než že to je naprostá pravda. A já to říkám proto, například to klimatologické, ekologické šílenství. Ano. Podívejme se, jak se uměle vyrobila z jedné autistické, nešťastné autistické holky a jak jsem se dočetl o tom, tak některé ty autistické děti jsou dobrosrdečné, jiné jsou zlé. Ano. Ona je ta zlá, bylo to vidět na řeči tváře. Mm-hmm. A nepřipadá ti, Tomáši, je úplně uhozené, že všichni rozumní lidé v OSN, v Evropském parlamentu a já nevím, kde všude byla, takže všichni musí vidět, že to je nemocné, duševně nemocné dítě, a nikdo z nich se nezvedne a neřekne, prosím vás, odvezte si to dítě a netrapte ho, teď ono neví, co mluví. Tady, Vladimíre, asi se ukazuje, že všichni ti, kteří tam sedí a tleskají tomu, že to nemocné dítě jim nadává a že je vlastně peskuje, tak se ukáže, že asi rozumní nejsou, protože přece normální rozumný člověk by zareagoval to, co říkáš. A řekl by, pro boha, přestaňte tady zneužívat dítě, které je nemocné, které je vyšinuté a oni nám ho dávají jako za symbol, jako za modlu, jako za představitelku toho nového světa, toho ekologičtějšího, toho krásného. A skutečně já mám pocit, že svět kolem nás začíná blbnout, bláznit, protože všichni vlastně, kteří to kritizují, tak jsou ti zpátečničtí, jsou ti špatní. Dneska se rozrůstá a jako houby po dešti nám tady rostou různé ty organizace, já nevím, rebelové proti vyhnutí, a já nevím, co všechno blokují silnice, chtějí, aby jsme nosili obnošené hadry, jedny boty, abychom se nemili, abychom nejedli maso, abychom prostě, já nevím co, se vrátili asi na stromy, nebo já nevím skutečně, co oni si představují. A já jenom koukám a říkám si, pro boha, kam tohle to spěje, protože to skutečně začíná připomínat ten Orwellův svět, jak o něm často hovoříme, a určitě je to něco, co nemá se zdravým rozumem prostě nic společného. Ono to ten Orwellův svět dokonce překračuje. Ano, určitě. Protože se podívejme na profesor, jak se otevírají ty Overtonova okna. Ano. Otevře se tady nějaký téma, které zpočátku zbuzuje odpor, hovoří se o něm v médiích dál a dál, až se na to ty lidi zvyknou. A nakonec toto téma zpočátku zcela nesmyslné vemou za své. Ano. Mám teď na mysli onoho švédského profesora, který v rámci záchrany klimatologie nebo klimatu tak začal hovořit o možnosti kanibalismu. Dnes, když jsme seděli ve dole, tak Soně říkala, že někde četla nějakou političku, nebo kdo to je, která říkala, že v rámci klimatologického ohrožení země bychom měli jíst děti. Ne, to je
Tady je skutečně vidět, že nám že nás jakoby, nebo ne nás, ale vůbec to veřejné mínění začínají ovlivňovat blázni a šílenci, kteří prostě jsou vedeni těmi v zákulisí, kteří je tímto způsobem postrkávají, aby oni vlastně propagovali ty názory, které mají jednoznačně cíl za prvé schudnutí lidstva, ovládnutí lidstva, aby člověk neměl žádný majetek, aby byl snadno manipulován, aby byl prostě pod totální kontrolou, pod totálním dozorem, aby nemohl prostě bez povolení nějakých nejvyšších míst nic dělat, aby nemohl cestovat, byl prostě totálně, když to řeknu, v otroctví. A to jsou plány, ke kterým my směřujeme. Ono to možná pro neznalé vyznívá neuvěřitelně a sci-fi a podobně, ale vemte si zpět, co se za posledních 5, 10, 15 let událo, kam to spěje, co se prosadilo vlastně za těch posledních 15, 20 let i v rámci té Evropy, jakým šíleným způsobem se ta Evropa vlastně posunula. Také si všimněte, jak se mění ten slovník, že ono už se nehovoří o globálním oteplování, ale ono už se hovoří o klimatických změnách. Ono to zní trošku lépe, klimatické změny, neustále se hovoří o uhlíkových stopách, jak je musíme snižovat a podobně. Takže já nevím, já vždycky reaguji, že snad vezmu schválně auto a pojedu vytvořit nějakou uhlíkovou stopu, najust právě takovýmto fanatikům, protože oni vlastně degradují veškeré ty snahy, které by člověk jinak měl. Já se chci chovat ekologicky, chci se chovat tak, že třídím odpad, vyhazuji ho, ale přece nikdo po mně nemůže chtít, abych, já nevím, nosil jedny boty, obnožené šaty a abych se nemyl, abych prostě žil jako nějaký pračlověk někde před... A žil se kořínky. Asi podle představ těchto bláznů. Takže skutečně to, co se dneska děje, tak to je, já říkám, všichni ti, co prosazují takovéto nesmyslné názory, by potřebovali okysličit mozek. Krumpáč, lopatu, do dolů, kopat, šutr, prostě práci na čerstvém vzduchu, protože ona by potom taková ta blbost z nich vylítala a skutečně by poznali, co je to opravdová práce a nemysleli by na opravdové hovadiny. Takže to, co se děje, já opravdu nad tím kroutím často hlavou. Ono to bylo všechno tohleto naplánované hrozně moc dlouho dopředu. A vzpomeň si jenom, jak když různé alternativy vylezly z NVO, novým světovým řádem, New World Order, tak jak byly zesměšňovaný, dneska už to je fakt, že o tom hovoří i normální fundovaní a renomovaní odborníci. A tam oni dlouhodobě po generace plánují na omezení lidstva na onu zlatou miliardu. A dokonce nedávno zesnulý John David Rockefeller, on zemřel asi ve 106 letech, při šesté výměně srdce. To je ekologie. To ano, jo? Ano. Tak ten plánoval 500 miliardy lidí na světě, kteří by pracovali ne jako feudální nevolníci, ale jako starověcí otroci, kteří, jak známo, neměli nárok na nic. Byli do otroci v starém Římě, kteří neměli právo ani na oděv, museli pracovat nazí, protože neměli právo na nic. A takhle k nám nás tam, tomu nás chtějí dostat. A ty, o kterých si říkáš ty blázne, že jsou blázni, tak ty to je mnohem horší, to nejsou blázni. To jsou slouhové, kteří poslouchají rozkazy a jsou tak blbí, fanatičtí, že tomu věří. Ano. A tito lidé, frau Ursula von der Leyen, Franz Timmermans, naše Jourová a další a další, Minář, tito slouhové za jidášských 30 stříbrných zaprodávají ne své bližní, ale celé lidstvo. Přesně tak. To je hrozné. Ne, skutečně to, co říkáš, s tím lze jedině souhlasit, protože opravdu oni jsou
těmi, kteří to uvádějí v život, všechny ta nařízení, vyhlášky, to omezování svobody, protože k tomu omezování svobody prostě dochází, ať si namlouváme, že ne, a budeme se neustále utvrzovat, že žijeme v krásné demokracii a ve svobodě, to tak není. Žádná demokracie, žádná svoboda slova, prostě totalita, která neustále utahuje šrouby, která krok po kroku omezuje svobodu člověka, svobodu jedince, která má za cíl, jak už jsme se bavili, zbavit ho soukromého vlastnictví a totálně uvrhnout do područí, do bídy, do novodobého otroctví. Takže to je cíl a bohužel vidíme to dnes a denně, jak ten krůček po krůčku k tomu směřujeme. A oni třeba měli naplánováno ti pánové z nového. Já teda nevěřím, jako někteří ti blouznivci říkají, že zatím NVO, že zatím nejsou lidé, že jsou nějaký zřeci a já nevím, co ještě. Já jsem přesvědčen, protože nikdo z nás, nikoho z toho vedení, z té pyramidy neviděl, nevíme to, ale já jsem podle literatury, tak jsem přesvědčen, že to jsou to, protože plánují ty nejvyšší bankéřské domy. A protože ti vládnou světu. Ano. A já jsem si tak říkal, ptám se tě, myslíš si, že ten svět, to těch 7 miliard lidí, že se nechá takovýmhle způsobem v podstatě, a hlavně Evropa, teď budu mít o Evropě, ano, totálně ničit tím, že si sem bere dobrovolně vojáky vycvičené k zabíjení těch, který sem si je sem zvou, tedy nás Evropanů. No já chci pořád věřit, že si to líbit nenecháme. Pořád si myslím, že evropský člověk, a teď je jedno, jestli jsou to Češi, Slováci, Maďaři nebo ze západní Evropy lidé, tak že si nenechají líbit to, co se v posledních letech děje, kam, protože Evropa směřuje k totálnímu úpadku a to je cílem, protože samozřejmě Evropa byla vždycky kolébkou té civilizace, byla vždycky kolébkou pokroku a to je právě i v rámci toho nového světového řádu potřeba změnit a zničit Evropu. Tak já pořád chci věřit, že jsme schopni se ubránit, že jsme schopni zachovat tu naši evropskou civilizaci, kulturu, to, v čem jsme žili a žijeme, zachovat ten odkaz našich předků. Takže já doufám, že si to líbit nenecháme a samozřejmě, že mě naplňují určitými nadějemi i některé ty volby, které se dějí v některých státech, kdy skutečně se dostávají do popředí síly, které jsou národními, které mají za cíl chránit vlastní občany, ale všimněte si také, že jsou všichni takovýto politici, ať už se na západní Evropě nebo u nás v oblasti Vyšehradu okamžitě pod velkým tlakem. Stačí zmínit například čerstvý příklad Matteo Salvini. Půjč naprosto jasná snaha ho dostat z politiky, ano, protože jim vadil. Také si všimněte, jakmile okamžitě po jeho odstranění tam nastala změna politiky vstřícnosti vůči migrantům. Takže já si myslím, že ale Italové si toto nenechají líbit a když sledují ty jeho předvolební shromáždění, tu návštěvnost, ty reakce těch lidí, tak já jsem přesvědčen, že příští italské volby budou mít jednoznačného vítěze a myslím si, že Matteo Salvini se vrátí do popředí italské politiky a možná už jako premiér, takže uvidíme. Každopádně je tam snaha každého takového člověka okamžitě pošpinit, očernit, zlikvidovat. Vemte si, jaké jsou útoky vůči Viktoru Orbánovi v Maďarsku, jakým stylem se proti němu jde, jak byly ty snahy tam vyvolávat ty maďarské majdany a podobně, což jim samozřejmě nevyšlo, jaké jsou snahy neustále zpochybňovat výsledky voleb, které jsou naprosto jasné, ty výsledky od nich nelze vůbec jakkoliv pochybovat.
Takže jaké jsou snahy likvidovat i ty politické strany? Já můžu mluvit třeba o Marianovi Kotlebovi na Slovensku, kdy tam jsou snahy, byly snahy zakázat jeho politickou stranu, což nevyšlo. Byl jsem nyní vlastně před měsícem v září jsem byl podpořit poslance jeho strany, pana Milana Mazureka, u soudu, samozřejmě, kde ho zbavili poslaneckého mandátu. Jak je to možný? Že tam... oni to tam skutečně mají v tom zákoně, takže on, jakmile ten soudce vynesl verdikt tak a vyšel ze soudní síně, tak už nebyl poslancem. Jakmile byl odsouzen, byť jenom k pokutě, ano, protože on má zaplatit nějakých, tuším, 10 000 euro, což jsou naprosto šílené peníze teda, ale má je zaplatit a pokud by nezaplatil, tak by byl odsouzen, dostal by půl roku natvrdo za mříže. A už jenom tím, že ten soud vynesl, aniž by byla vlastně jakákoliv odvolací lhůta, ještě byl to pravomocný rozsudek, okamžitě přišel o mandát. Takže to je něco neuvěřitelného. Takže tam není jenom u nás ta soudcovská mafie a zvůle, ano, ale je to po celé Evropě. Přesně tak, i na Slovensku. Přesně tak. A pak vyšlo také najevo, že ten soudce, který o tom rozhodoval, tak dřív podporoval Sulíka a jeho Sasku, liberály. Takže tam je naprosto jasná souvislost. Stejně tak, když teďkon Marian Kotleba musel na policii vysvětlovat, ano, co myslel tím, že rodina je muž a žena. No to jsou neuvěřitelné věci, co se dějí napříč Evropou, kdy skutečně ty režimy tak jdou. Tak já ti doplním. Já jsem si taky myslel, že jenom tohle. A pak jsem si dostal ofoceny od tam je to Cisco, LGBT. A že odmítá LGBT. Ano, ano. Tak kvůli tomu, že odmítá LGBT. Ano. Ale co je na tom špatného? Já to odmítám také. Já taky. Nestydím se za to. Ale samozřejmě on jim tam vadí. Vadí jim tam ta narůstající popularita jeho. Takže samozřejmě i takovýmto způsobem se snaží neustále tu jeho činnost narušovat a znepříjemňovat a jak říkám, jde to napříč Evropou, samozřejmě. Napříč Evropou. Vrátíme se k té Itálii. Ano, Matteo Salvini teď jezdí po venkově, protože tam budou komunální nebo krajské volby, jenomže, Tomáši, příští parlamentní volby v Itálii jsou v roce 2023. To je za 4 roky, protože mají 5leté volební období. Pokud, a já to říkám už asi po třetí, pokud se Italové nezvednou a nesvrhnou násilím, to znamená ohromnými demonstracemi i za cenu střetu s policií, tuto vládu, tak v roce 2023 může Matteo Salvini 100krát vyhrát volby, tak už tam bude nacpaných dalších 2-3 miliony migrantů, protože teď se to tam cpe do Německa taky, ale hlavně oni jim urychleně budou dávat italské právo občanství volit. Ano, ano, přesně tak. To je něco neskutečného, teď u nás už to je taky, zatím u nás, to byla za Sobotkovy vlády, přijali, že smějí být voleni i volit do komunálu a krajských voleb, i když nemají české občanství a trvalý pobyt, stačí přechodný pobyt a už můžou volit. Takže tady je evidentní snaha. Ale myslíš si, že by se to Mateovi, já bych mu to moc přál, že by se mu podaří svrhnout, dneska je pozdě, tu vládu a ty předčasné volby tam vyvolat, protože jinak za 4 roky ta Itálie bude ztracena jako Norsko, kde už chtějí muslimové v Oslu vyhlásit chalifát, to znamená čistě muslimské město. Já si myslím, že je ta šance, že by se mu to mohlo podařit, protože samozřejmě, jak říkáš, pokud ta nová italská vláda bude pokračovat tímto směrem, tak já si myslím, že Italové si to líbit nenechají. Že tam skutečně mohou nastat obrovské demonstrace, které mohou znamenat pád vlády a vypsání předčasných voleb, protože skutečně
té nové vládě se hraje o čas. Jak říkáš, oni potřebují tam dostat zase co nejvíce migrantů, tak aby je tam mohli mít, aby měli nějakým způsobem tam čím dál tím větší zázemí a podporovatele. Ale určitě si myslím, že Matteo Salvini nedá ruce do kapes a nerezignuje, a já si myslím, že určitě on je schopen těch předčasných voleb dosáhnout. Já bych mu to přál. Já bych mu to přál taky, ale na jednu stranu se bojím, že se mu to hned tak nepodaří, protože oni si totiž, ta Evropská unie, tiskne sama peníze. No, a všichni jsou uplacení. Samozřejmě, ano, ano. Tak, nám tady vypadl internet, ale budeme se to snažit pokusit nahodit. Tak on to, Martin, už bude zkoušet nahodit, ale jede to do záznamu, jak vidíme, takže si to, se k tomu vrátíme, protože nám se tady děje v poslední době, že nám na chvilku vypadne internet. Jakoby záhadou. Ale ono se to děje i nezávisle na vysílání, třeba dopoledne. Ano. Jo, takže já nevím, zkusím, já teďka teda, je to, já jsem připojený k tomu, ale nefunguje to. A myslím si, že já, tak už nám to naskočilo. Takže pokračujeme. Takže znova ještě jednou řeknu. Stává se nám tady, nevím, čím to je, už jsme volali na providera, třeba dopoledne vypadne na 10 vteřin internet, pak se zase naskočí. Ale tady u toho pořadu, u programu si to musí nahodit člověk. Jasně, rozumím. Jo, protože to, ono, to nejde samo. Takže já nevím, kde, jak... Já bych řekl, Vladimíre, že práce opozičních novinářů, žurnalistů, těch, kteří provozují skutečně nezávislé média, tak není jednoduchá. No, není jednoduchá, není jednoduchá. To si skutečně těžko někdo dovede představit, a já si myslím, že i to je něco podobného, jako není jednoduchá naše práce opozičních politiků, a skutečně, kdo to nezažil a kdo si to neskusil na vlastní kůži, no tak vůbec neví, o čem to je. A proto já si vážím té obětavosti, kterou vy jako Svobodné rádio děláte. Já si myslím, že to je velice záslužná práce, protože ten počet, a co já takhle mluvím s lidmi, tak počet lidí, kteří poslouchají Svobodné rádio, tak narůstá. A já si myslím, že to je jedině dobře, protože z České televize se pravdu nedovíte. Tam se dovíte pouze lži a manipulace, takže já si myslím, že je potřeba skutečně věnovat pozornost těm alternativním médiím, které se nebojí říkat pravdu. Takže držte se a pokračujte v tom. No, my se držíme a co nám zdraví dovolí a síly, tak to budeme pokračovat i přes takovéto technické problémy, protože říkám, už jsme to říkali, oni nevědí, čím to je. Jsou to miniaturní výpadky internetu, ale znovu říkám, není to jenom při vysílání, to se stává třeba i dopoledne. Jo? Rozumím. No. Když se z jiného studia vysílají reprízy. A nevím, co to je. Jestli tam mají něco špatného, nebo jestli to je nějaký úmysl, nevím. Ale vrátíme se zpátky k tématu. Ty jsi na svých stránkách zveřejnil, aspoň já jsem to tam uviděl, ano, a rozvířil jsem to tady v rádiu, o té knížečce určené těm čtyřletým dětem. A já jsem z toho byl zhrozen. A jestliže tady ta Greta tvrdí politikům, že jí ukradli dětství, tak co by měli říkat tyto malé děti, které oni učí dělat to, k čemu by měli sami dospět až někde v pubertě? Jím se nekrade dětství? Jako, já když jsem viděl poprvé vlastně ten obrázek z té knížky o sexualitě pro čtyřleté děti, o tom, že si malá Andrejka hraje s pipinkou a něco podobného, tak já si říkám, pane bože, to snad není možné, co se tady děje a co se vlastně pro děti vůbec vydává. A skutečně je to něco nepochopitelného, že toto je tady vůbec možné. A přesně
to ukazuje zase, kam jsme se posunuli za těch posledních 20, 25 20 let, protože předtím by to samozřejmě vůbec nebylo možné, aby to tady vyšlo. Teď jenom čekám, až vyjdou nějaké knížky pro čtyřleté děti, kdy si hraje Andrejka s Pipinkou a má tam někde vedle sebe Černocha a něco podobného, nějaké podobné nechutnosti. Takže samozřejmě, to jsem řekl, na to musím reagovat, tak proto jsem to také okomentoval, že to je asi příprava malých našich holčiček pro islamistické pedofily, protože to já si jinak nedovedu představit. A skutečně nepochopím, jak někdo ještě toto může obhajovat, protože se to objevilo poté i na těch známých serverech, jako je iDnes a Novinky, kde teda hovořili o té knížce také a kde tedy jako to obhajovali, že to je vlastně dobře, že to takovýmto způsobem vychází už od dětství pro ty malé děti. No podle mě to dobře není, protože to skutečně krade, jak říkáme, opravdové dětství. A já si myslím, že k tomu skutečně ty děti v tom dospívání dospívají přirozeným způsobem a aspoň myslím si, že ani já, ani určitě nikdo, koho znám, jsme o nic nepřišli, sami jsme k tomu dospěli. Samozřejmě je to určitý vývoj toho dítěte a nevím, proč bychom měli se zaměřovat na sexualitu pro dítě ve 4 letech. To si myslím, že je naprosto... 10 000 let to fungovalo. Ano, přesně tak. Tak nevidím důvod, proč by se to mělo měnit, ale zase ono to souvisí přesně s tou snahou, která je, to znamená nabourat ty tradiční hodnoty, nabourat vlastně tradiční rodinu, propagovat ty gender nesmysly v souvislosti i s tím prosazením té Istanbulské úmluvy a podobně. Takže to jsou všechny ty trendy, které k tomu vedou, které vlastně nám dneska říkají, vždyť je to vlastně normální učit ty děti od 4 let sexualitě a poznávat to svoje tělo a podobně. No, jak říkám, podle mě to normální není a proto jsem i to takovýmto způsobem okomentoval, že to skutečně vidím jako přípravu našich holčiček pro islamistické pedofily. A navíc je to ještě další velmi důležitý aspekt a tím, že jsou znedůvěryhodnění ty děti pohledem na vlastní pohlaví. Oni totiž budou vedeni k tomu a jsou vedeni k tomu, že si v podstatě může rozhodnout, bez ohledu na to, jestli má pipinku nebo pindíka, jestli se cítí klukem nebo holkou a mají právo si to vybrat. Ano. Na druhou stranu, tady už po 6. na Prague Pride se promenádovali čeští pedofilové. Přesně tak, ano. A nic se neděje, i když pedofilie je stále ještě trestná. Přesně jak říkáš, ono to nechává všechny v klidu. No právě. Se tam prezentovali Česká pedofilní společnost, prostě všechno, nebo komunita, Česká pedofilní komunita, myslím si, že mají správný název. Čepek, ano. A vlastně nikoho to nějak nepohoršuje, všechno je v pořádku, vlastně všechno je normální. To jsem také zveřejňoval na sociálních sítích, kde jsem na to reagoval, že to považuji za naprosto neuvěřitelné, že oni se takto veřejně prezentují. A zase to ukazuje, kam to vlastně posouvá ty hranice, kam to posouvá tu společnost, protože to by ještě skutečně před pár lety nebylo vůbec možné. Ne, ano. A dneska je to vlastně normální a jenom se řekne, no, oni jsou pedofilové, no tak oni mají rádi děti, jo, prostě oni jim určitě neubližují, oni je mají rádi, no je to něco neuvěřitelného, já to považuji za naprosto skandální a skutečně to boří tu naši tradiční dobu, tradiční hodnoty, ten normální svět, který se začíná měnit opravdu ve svět nenormálů, bláznů, psychopatů, pedofilů, kteří vlastně nám tady začínají určovat, co je správné a co správné není. Ale těch je jenom pár. Ano. A oni jsou slyšet, a mají média. Ano, protože určí styl. A na druhou stranu, tady máme zase další případy. Já jsem nedávno četl, že nějaké feministické hnutí ve Velké Británii pohnalo před soud Davida Beckhama za to, že svým synovi někde na fotbalu dal pusu na pusu. Synovi, vlastnímu. A že to je
pedofilní násilí, já nevím, co ještě jenom, protože má peníze. No, když ten svět je blázen, ale... co se, nebo to mýtu, co říkáš, Tomáši, na to hnutí mýtu. Ty jsi mi to vzal z pusy teď, Vladimíre, nejnovější kauza, Placido Domingo. Ano. To je naprostá skandalizace, vlastně tak najednou se objevují svědectví, že před 20-30 lety on mi sahl na stehno a on mě obtěžoval a on mě nevhodně políbil. No přece to nikdo nemůže brát pro Boha vážně. Jak vidíš, berou. To je naprosto úplně šílenství tady člověka, který skutečně něčeho dosáhl, tak oni ho vlastně dehonestují, on musel vlastně ukončil spolupráci s metropolitním divadlem nebo s tou arénou a skutečně to je něco, to člověk jenom kroutí hlavou a říká si, no to není možné, co se tady děje, že vlastně 20-30 let se najednou objeví, nedávno jsem zase četl, že nějaká novinářka obvinila Donalda Trumpa, že jí také nevhodně přísáhl na stehno před 20 nebo 30 lety. Já nevím, já se už radši dopředu přiznám, Vladimíre, že jsem jednu holčičku tahal za copy někde na písku ve školce, protože to já už se opravdu nedovedu jinak na to reagovat, než na, že to jsou naprosté nesmysly a skandalizace osob, prostě, které asi vadí, jsou nepohodlné. Je to vlastně i takové to boření těch osobností. Takových těch vlastně, které představovali ten, když to řeknu, starý dobrý svět, tak najednou se na tyto osobnosti, a jedno, jestli jsou to zpěváci, herci, politici, tak se najednou na ně objevují takováto svědectví a pak se najednou ženy diví v Americe, že muži s nimi nemluví, že se jich straní, že jim neotevírají dveře do kanceláře, nebo když by někam šli, že k ním nejsou pozorní. No já bych se bál taky samozřejmě. Představ si situaci, že pojedeš se ženou ve výtahu, řekneš jí, otevřeš jí dveře nebo něco podobného, ano, to bude brát jakoby protěžování nebo jako sexuální harašení, takže to je naprosto neuvěřitelné, kam ta společnost vlastně dospěla a já si myslím, že vždycky to fungovalo dobře a já si myslím, že ženy byly si myslím polichoceny, když muži k ním byli galantní, dvořili se jim a je to prostě takové to tradiční, muž se snažil dobývat ženu, být k ní pozorný a dával jí najevo nějakou náklonnost a pokud ta žena neměla zájem, no tak muž měl smůlu samozřejmě, to už záleželo na těch obou, ale to, co se dneska z toho vyvrbilo a to, co se děje ve světě, to skutečně je skandalizace těch osobností, těch lidí, kteří představují ten normální svět. A teď si představ, že jsem čet v Americe právě kvůli tomu muži v jedné velké firmě, ano, tak nechtěli být v jedné místnosti se ženami. A když už museli být v jedné místnosti se ženami, tak si vlezli do jednoho koutu a když tam ty ženy šly, tak oni se přemístili jinam, aby ani u nich nebyli. A potom si udělali ty muži takový výlet. Sebrali se a jeli někam na piknik. Ano, ano. Ty chlapi z té firmy. A ženky je dali k soudu za diskriminaci žen, ano, protože je nepozvali sebou a ti chlapi to prohráli. Amerikanu. Takže kam to spěje? Benjamin Kuras, když si napsal knihu, já jsem ji tady čet, Konec bílého muže. Já ji mám. To je přesně popsáno to, co se v současném světě děje. A teď jsme, Tomáši, na rozcestí, tady ve střední Evropě. Co říkáš na... Vy jsi si zaregistroval, že se v Praze na Hradě setkali prezidenti V4. A dohodli se, i když paní Čaputová se tvářila, jako když ji nadloube, že budou upevňovat a rozšiřovat společné, ano, působení V4 vůči Evropské unii. Moje otázka tedy zní, domníváš se, že V4, střední a východní Evropa, a to nemyslím Ukrajinu, ta je ztracená,
je opravdu poslední hrází evropské civilizace před tou nucenou sebevraždou islámem? Já si to bohužel myslím, protože skutečně také jsem o tom několikrát hovořil, podle mě je ta západní Evropa už ztracená. Já si to myslím. Já si to myslím a když vidíš to, co se tam děje, jak se o tom bavíme, kam to dospělo za ta léta, tak skutečně dneska mně připadá ten náš vyšegrádský prostor jako tou poslední baštou, která zbude a která bude chránit ty naše hodnoty a tu naši civilizaci. A určitě není náhodou, že už dneska mnozí lidé právě ze západu se si kupují nemovitosti a přesídlují se například do Maďarska, k Balatonu i k nám samozřejmě. Takže já si myslím, že ti lidé se doma už necítí bezpečně a chtějí prostě tam, kde bezpečí ještě logicky je. Takže určitě si myslím, že, jak říkáš, my budeme asi bohužel tou poslední baštou, která tady je a já věřím, že ten Vyšegrád vydrží, i když ty snahy nalomit tu spolupráci, rozštěpit nás, tak určitě budou a budou sílit. Já jenom doufám, že v polských volbách nyní potvrdí třeba směřování strana pana Kaczyńského Právo a spravedlnost, protože mají našlápnuto k velkému volebnímu vítězství. I když se snaží zase opět média skandalizovat a vytvářet nějaké kauzy, jak jsme o tom četli v posledních dnech. Věřím, že i v příštím roce v parlamentních volbách na Slovensku zvítězí zdravé síly nebo budou mít takové zastoupení, aby i přes tu masáž, která tam je, liberální, je tam, ano. Je tam obrovská masáž, liberálové prosadili právě, jak říkáš, do funkce slovenské prezidentky paní Čaputovou. Liberálové využívali nechutně vraždu toho slovenského novináře Kuciaka. Takže oni se tam snaží samozřejmě prosadit ty liberální zvěrstva a věřím, že ta masáž určitě bude před těmi parlamentními volbami. Ale záleží právě na každém tom národě a já se obávám, že tady u nás, i kdybychom se snažili sebe víc, tak já jsem nedávno viděl, prezident Zeman si udělal ze současného demobloku srandu, jak je jeho poslední době jeho zvykem. Ano. A řekl, že kdyby si rozmyslel po něm kandidovat Andrej Babiš, že má jeho podporu. A samozřejmě, myslím, že to bude na Novinkách nebo na iDnesu, nevím, na mainstreamu, se udělala anketa. A kdo myslíte, že by volil, koho byste volili? Andrej Babiše, kandidáta jmenoval Zeman taky Středulu a Vladimíra Dlouhého. Tak Vladimír Dlouhý asi nám z toho vypadne, protože pravděpodobně bude zažalován kvůli OKD, jako v té době ministr obchodu a průmyslu. Ale to je úplně jedno. No tam to bylo do konce stránky, byl Andrej Babiš. A přitom Andrej Babiš nás stáhne do té skázy, protože nedělá vůbec nic proti tomu migrantskému, těm nájezdům tady u nás. Prostě Andrej Babiš je samozřejmě velice v tomto směru vychytralý. On na jedné straně hovoří, že je proti migraci, že je proti tomu plánu přijímat migranty, ale na straně druhé europoslanci za ANO podporovali všichni ty migrační plány a nesmysly, které tam Evropská komise prosazovala a prosazuje. Opakovaně jmenoval Věru Jourovou na post eurokomisařky nebo nyní viceprezidentky Evropské komise. Takže to je člověk, který nikdy nehájil Českou republiku, naopak hájil pouze zájmy Evropské unie s těmi nesmysly, které nyní Evropská unie prosazuje. Takže tady je vidět ten rozpor. Samozřejmě, jak už jsem i několikrát řekl, Andrej Babiš má obrovskou výhodu v tom, že proti němu stojí takový skorumpovaní politici typu Kalousek, Schwarzenberg a další, kteří tady znevěrohodnili politiku a pro ty lidi nejsou alternativou. Ano, přesně tak, oni jsou znechuceni z téhleto demobloku. Přesně tak. A ten demoblok dá se, včetně ČSSD, které tam do toho počítám, taky a Piráti, a dělají větší chybu za chybou tím, že neustále útočí na prezidenta Miloše Zemana,
Teď posledně, a to bude naše moje další otázka, co říkáš na tu snahu o impeachment Zemana, který předem byl odsouzen k zániku? Já myslím, že to je takové to senátorské extempore, které opět ukázalo, že ta horní komora parlamentu je naprosto zbytečná. Já si myslím, že to skutečně bylo nechutné divadlo a určitě to nepřidalo na důvěře Senátu jako celku v očích veřejnosti. On nemá žádnou důvěru. Samozřejmě, že ne, ale pokud měl nějaké zbytky, pokud aspoň někdo někdy věřil tomu, že by Senát mohl někdy něco změnit, když nemůže samozřejmě, protože ty jeho pravomoce jsou velice omezené a nízké, tak si myslím, že teďkon to byl takový poslední hřebíček do rakvičky toho tak Senátu. Tak oni tam jsou slušní, já třeba, ale naším hostem je Jarda Doubrava. Já bych neházel všechny vůbec do jednoho jsou pytle. Jsou tam dva, tři, ale většina těch, co tam byli teďka zvolení, tak to je pover. Já to beru jako samozřejmě instituci, ale jinak určitě bych nechtěl paušalizovat a nechtěl bych všechny odsuzovat. Já si myslím, že tam se najdou slušní lidé, ale určitě to nebudou lidé typu pana Lásky, kteří iniciovali právě ten nechutný krok vůči hlavě státu. Já jsem se konkrétně pana Doubravy, senátora Doubravy, ptal na senátora Lásku a on říkal, to je člověk tak nepříjemný, že se s ním nechtějí bavit ani příslušníci jeho skvadry. Tak to se ani nedivím, protože to taky o něčem vypovídá, přesně co to tak. Je za charakter, nebo spíš necharakter. Navíc, co říkáš, prosím tebe, poslední otázka před přestávkou, pak budeme pokračovat, na to zjištění toho moderátora Xavera Veselého, že se Česká televize, to, že tam šla mu vynadat, to je jiná věc, ale že se zaštiťovala ústavem pro nezávislou žurnalistiku a ukázalo se to jako podvod a tunel na prachy. Vladimíre, divíš se ještě u České televize něčemu? Nedivím. Vždyť to je naprostá žumpa. Ano. To je naprostý odpad, protože Česká televize, já když tam vidím toho Moravce a Noru a já je nevidím. A občas juknu samozřejmě, tak to je naprosto tristní, nechutné a já bych byl skutečně proto, aby jsme zrušili koncesionářské poplatky, aby Česká televize žila za své, protože skutečně není důvod, proč bychom to měli platit? Proč bychom měli platit televizní kanál, který útočí proti naší zemi, který lže, manipuluje, cenzuruje informace? No tak proč bychom to měli platit ze svých kapes? Protože také blbě postavený zákon. Rozumím, ale... Protože já u nás doma neposloucháme Českou televizi už několik let vůbec. Koukáme se na satelit, nějaký přírodní snímky a pak se koukáme, když máme jediný večer volný, to je... jenom sobota, tak se díváme na CS Film, kde dávají historické staré filmy. Ano. Někdy je to hámotina, ale někdy se na to rádi podíváme. Ale abychom mohli poslouchat televizi ze satelitu, který platíme, musíme platit koncesi. Proto já říkám, já bych byl proto zrušit, protože ať si žijou za své. Přesně tak. A o tom se budeme bavit ve čtvrtek i s Tomiem Okamurou, který to má. A už to tam přidávali do toho. Takže vážení přátelé, máme 20. hodinu. My si s Tomášem Vandasem dáme 4 hodinky přestávku a vy potom budete moct, pokud nám budou fungovat telefony, protože tady to je sázka do loterie, ale píšete SMSky a to je dobře, takže Tomáš bude odpovídat na SMSky. A protože jsme začali Karlem Gottem, tak i skončíme Karlem Gottem. Souhlasím. A já musím poděkovat Jirkovi z Pardubic, našemu posluchači stálému, protože mě přivedl k písničce, když jsem já byl tenkrát kluk od Karla Gotta. Krásná písnička. A já od té doby, co jsem si to poprvé poslechl, já si to pamatoval, nepamatoval, tak tuto jeho písničku považuji za jednu z nejhezčí už vzhledem k mému věku. Mladého chlapce. Přesně tak. Takže za 4 hodinky naslyšenou. Po přestávce opět vítám předsedu Dělnické strany sociální spravedlnosti Tomáše Vandase. Tomáš, ještě jednou dobrý večer. Tak ještě jednou dobrý večer všem. Tak a ještě než vám dáme, vážení přátelé, a je vás tady hodně, prostor, tak tady mám jednu závažnou věc, kterou bych se rád od Tomáše dozvěděl. A to... Na sociálních sítích se občas objevují
doslova nacistické, řekl bych, adorace Hitlera a tak dále. A ty lidi se potom přihlásí k dělnické straně. A já se potom dovím, když se potom pídíme, že vůbec nejsou členy sociální, dělnické strany sociální spravedlnosti. Jakým způsobem se lze proti tomuto bránit? Ty lidi buď jsou zaplaceni, aby to dělali, anebo to dělají se své vlastní blbosti, nebo já nevím, ale jak se tomu můžete bránit? Vladimíre, to, co říkáš, tak to je něco, s čím my vlastně se potýkáme, já nevím, posledních 10 let, kdy je účelová snaha zdiskreditovat DSS, dělnickou stranu, tím, že se někde objevují nějací lidé, kteří někde něco zveřejní, což je naprosté, samozřejmě naprosté, naprostý rozpor v souvislosti s tím, co třeba prosazujeme my. A oni se hlásí k tomu, že jsou našimi příznivci a podobně. A pak samozřejmě vyjde najevo to, co ty říkáš, že vlastně s námi nemají nic společného. Já v tom vidím a vždycky jsem v tom viděl jednoznačnou provokaci, protože když se podíváte na naše oficiální stránky, na naše sociální sítě, tak já si myslím, že to hovoří za vše, přesně to vypovídá o tom, co dělnická strana prosazuje. Je to strana, která nikdy nezastávala žádné nacistické názory, ideologie. My jsme tady stranou normálních lidí, kterým jde o Českou republiku, o naši zemi a my odmítáme jakékoliv takovéto ideologie, protože skutečně je to něco, s čím nesouhlasíme. Takže my jsme národovci, jsme národně orientovaná strana České republiky a chceme prosazovat a prosazujeme program, který je pro české občany, pro naše občany, kteří mají pro nás prioritu. Takže bohužel takovýmto provokacím lze zabránit velice těžko. Proti tomu se těžko brání, protože nemáš žádné zbraně ani účinné možnosti, jak tomu zabránit. Prostě mě snad vždycky tam na tom webu, pokud se to zjistí, zveřejnit, tento člověk není naším členem, alže. A samozřejmě teď je otázka, kdy se to dozví, s jakým vstupem, to prostě je velice složité pochytat na těch sociálních sítích, pokud bude chtít někdo takovýmto způsobem proti nám vystupovat a diskreditovat nás. Takže takhle oni vystupují nejenom proti vám, někteří i proti SPD, proti Svobodnému rádiu. Já myslím, že proti všem, kteří zastávají národně orientované názory. Tak první jsem dneska, zdravím do studia. Pánové, dnes jsem si přečetl na webu Česká justice neuvěřitelný článek. Cituji, Česká republika zavede institut strpění cizinců ze třetích zemí na svém území, podle kterého se i cizinci, který není hoden azylu, musí přiznat práva uprchlíka a není možné ho vyhostit, ač představuje nebezpečí pro stát nebo byl odsouzen pro závažný zločin. Vyplývá to z novely azylového zákona. Pane Kapole, to je hrůza, co? Píše Radek z Teplic. Tomáši, co ty na to? Já myslím, že to nejenom hrůza, to je naprosto skandální, protože my přece bychom měli dovolit lidem, které tady chceme, tak a určíme si, které tady chceme. Ne, že nám někdo řekne, vy je tam budete mít a vy je nebudete moci vyhostit, vy si je tam necháte. To jsou prostě nesmysly. A já si myslím, že opět se ukazuje to, jakým směrem jdeme, nebo jsme tlačeni, do jakého směru, protože přece nikdo jiný nemůže rozhodovat o naší zemi bez nás a nikdo jiný nám nemůže určovat. Tak může, ale neměl by. No, neměl by nám přece určovat, kdo na našem území bude žít a kdo ne. O tom bychom měli rozhodovat pouze my sami. A jenom panu Radkovi, já bych prosil, abyste tento dotaz zopakoval ve čtvrtek, kdy tady bude od 8 hodin Tomio Okamura, aby mohli proti tomu aspoň interpelovat a něco dělat v parlamentu. Určitě, to je dobrá připomínka. Tak, to je mu telefonát a budu střídat jeden telefonát, jednu SMSku. Dobrý večer, slyšíme se? Tak nám to zase blbne. No, to je přesně ono. Nám to zase, zase nám to blbne. Už se slyšíme, už se mi to podařilo rozvěnout. Slyšíme se? Neslyšíme. No tak,
Je to přesně to též, co se stalo minulé, protože se nám nějak tady to zbláznilo. Takže telefonáty nám nechodějí, tak půjdeme na SMSky. Jdeme na další SMSku. Dobrý večer, pane Kapale. Posílám mou reakci na to, když jsem se dozvěděl, že zemřel Karel Gott. Bůh si vzal své dítě, tento svět už nebyl pro něj. A zatím si stojím, píše Milan. A já si myslím, že s tím můžeme jedině souhlasit. Velice dobrá reakce. Ano, tak vemu další. Vážený pane Kapale, omlouvám se, že vám píšu. Měla bych na vás jednu prosbu. Vzala jsem si od pana Matějky na setkání 10.8. v Příšovech váš letách na 5. setkání Svobodného rádia a tuto sobotu ve Svobodě Velké dobré. Bohužel jsem nikde nenašla, kdo tam bude jako host. Vím jen o panu Hamplovi a snad paní Lence Procházkové. Možná prý i pan Okamura. Je možné toto někde najít? Nebo bych si dovolila vám někdy zavolat, jen abych vás nerada rušila. Moc děkuji za vaši odpověď. Renata Večerová. Já jsem o tom hovořil jsem o tom v pořadu Nad dopisy posluchačů, kde jsem jasně říkal, kdo tam všechno bude a bude tam většina těch hostí, které jste slyšeli. Tak pokouším se znova slyšet nějaký ten telefon. Slyšíme se? Neslyšíme. Neslyšíme. Tak, slyšíme se? Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapala, pane Vandasi. Ano, dobrý večer. Tak, už se slyšíme, zaplať pán Bůh. Výborně. Já neposlouchal jsem úplně od začátku, omlouvám se, ale já jsem dneska narazil na zprávu, jestli jste o tom už nemluvili, že Česká republika musí zavést institut strpění cizince. Teď jsem o tom četl, pane Valento, teď jsem četl SMS-ku o tom. Přesně jsme o tom hovořili, před minutou. To se omlouvám, jo. Takže jenom na to informaci, že tento institut mají zavedený už v Německu a že legislativně se snaží tím pádem jako protlačit tu migraci i tímto směrem, protože já jsem se docela překvapil, že Hamáček v Lucemburku se vyjádřil proti kvotám, tomu přerozdělování, že ty 4 státy Německo, Francie, Itálie a Malta se snaží protlačit do všech států Evropské unie. Takže se vyjádřil tímhle tím směrem, jako bije se v prsa, jakože neumíte, nebudeme přijímat, ale na druhé straně si zavádíme tenhle... A to je přesně ten baziliští politika. Ano. Ale já už jsem to říkal posledně před 3 minutou, tuto otázku položím ve čtvrtek Tomio Okamurovi, aby o tom mohli pohovořit v parlamentu. Tak. Tak jo, dobře, děkuju. Díky. Naschle. Tak jsem rád, že se mi podařilo rozeběhnout telefony, tak aby mu další SMSku, protože těch je tady opravdu přehršel. Co říká pan předseda na vyznamenání Klausovi staršímu od Zemana? Vladimír Rásek, Pardubice. Tak, váš člen. Já určitě bych nebyl ten, kdo by vyznamenával pana bývalého prezidenta Klause, protože samozřejmě na jednu stranu vnímám jeho nový pohled na Evropskou unii, jeho nynější názory, ale samozřejmě nemůžu nevnímat a zapomenout na 90. léta a jeho roli v roli premiéra našeho státu. Takže tam jsou dva rozdílné světy a určitě já bych nebyl ten, který by pana Klause staršího vyznamenával. Já právě mám velké výhrady vůbec ke jménu Klaus, včetně Klause mladšího. On na jednu stranu něco jiného říká, něco jiného hlasuje, ale hlavně musíme si uvědomit, že Václav Klaus mladší je proti přímé demokracii, nejradši by zrušil přímou volbu prezidenta a zásadně je proti referendu. Tak já si myslím, že to není politik, který by měl naši přízeň. Mm-hmm. No. Tak další telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale. Dobrý večer, pane Vandasi. Ano, dobrý večer. Jenom jsem chtěl reagovat ještě na to, jak jste se bavili o tom sexuálním harašení, no, spíš je to harašení v hlavě. Jsem se na toto chtěl vyjádřit a chtěl bych znát hlavně názor vašich kolegyň, případně i posluchaček. Já nevím,
mě vždycky od malička učili, že k ženám mám být slušný, ale hlavně prostě takové to nepsané pravidlo, že každá žena se v prvé řadě chce líbit. A já si osobně myslím, že a vidím to i na svých kolegyních v práci, že když za nimi jdu, nebo když oni přijdou za mnou, třeba, že chtějí něco řešit, a já se na ně podívám, řeknu jim, jo, ty bože, to by to dneska sluší, tak oni jako se tak poustní, jsou rádi, že se toho někdo všiml, ale jako jde se dál. Nic to není, to neznamená, že jdeme hned úplně někam na kopírku. Prostě normálně fungujeme a ta žena jí to polichotí, protože je ráda, že si toho někdo všimnul. Aspoň teda já to tak jako z těch žen potom cítím. A hlavně, já nevím, prostě já tím splním takovou tu, pro mě tu největší povinnost muže, díky tomu... Galantnost. No, galantnost, ale udělám pro tu ženu to, nebo to nejkrásnější, co na ženě je, tak jí vytvořím ten úsměv na obličeji. A to je to nejkrásnější na té ženě, ale doopravdy není v tom nic sexuálního, aspoň teda z mojí strany. Jako, já nevím, prostě proč tady takovéto demetní úvahy vůbec jsou. A jediné, co si jim dokážu jako, představit, takže to mají takové škeble typu paní Němcové, třeba tady té Gréty a tak, to jsou ženské, které v životě by jim to chlap neřekl, protože jsou hnusné, ale oni jsou hnusné díky tomu, jak se chovají, jak se tváří. Takže já si myslím, že to je právě studce těchto ženských, které popuzují ty ostatní, protože jim to v životě nikdo neřekne. A když jim to někdo potom, nedej bod, že tu a tam někdo řekne, tak to berou jako provokaci. Já si osobně myslím, že to je jenom kvůli tomuto, protože přece fakt každá žena se chce v prvé řadě líbit a nejenom vlastnímu muži, prostě je ráda, že ji někdo pochválí. Aspoň to je můj názor, rád bych znal vaše vyjádření a hlavně bych chtěl vědět, co na to všechny posluchačky, jestli jsou rádi, že si vůbec někdo všimne toho, že se pěkně oblečou. A nebo že jsou to vůbec ženský. Tak, tak jo, budu poslouchat rádio, jo? No, děkujeme. Tak já myslím, že jste to popsal velice vtipně a trefně, protože určitě není nic špatného, když polichotíte ženě, že je krásná, že jí to sluší, že je hezky oblečená, protože skutečně já si také myslím, že ženy se chtějí líbit a že chtějí zaujmout a že skutečně jim jde o to, aby byly pochváleny a jsou potom i polichoceny, takže já si myslím, že to je takové to normální a já také kolikrát řeknu ženě, že jí to sluší, že vypadá hezky. Myslím si, že to je prostě normální, protože skutečně jsme k tomu byli takto vychováváni a je to naprosto normální a galantní a ta pozornost by v tomto směru měla být. A ono, když vidím ty představitelky některých těch feministických nebo genderových hnutí, které jsou zejména ze západní Evropy, no tak to skutečně tam bych slovo žena ani nepoužil, protože to jsou spíš takové ty odpudivé zjevy, jak my říkáme babochlapy, a tom ženskost nenajdete a nikdy byste hledali, já nevím, půl dne. Takže skutečně já si myslím, že to je přesně tak, jak jste řekl, jak jste to popsal. Já bych ještě, musíme si uvědomit jednu věc. Když NVO vytvořilo feminismus v rámci New Age, tak počítalo s tím, že existuje od nepaměti ženská a mužská rivalita, co se týče profese. Už za dob prvobytně pospolné společnosti byly ženský a je to popsaný, který se chtěli vyrovnat chlapům, že uloví mamuta. A právě na tyhle ty feministky, na tyhle ty ženský, který chtěli soutěžit s těmi muži, se ty feministky zaměřili a vzali je pro sebe, takže oni nenávidí muže, protože je berou jako soupeře. A potom si musím uvědět další věc. Hlavně tyto skupiny tvoří těch ženských, který nadávají na chlapy, tak se v podstatě skládají z lezeb. A nemůžete přeci od lesby chtít, aby měla radost, když jí chlap pochválí, že jí to sluší. Přesně tak. No. A tady na to oni hrajou a spoustu těch zblblejch feministek na to skáče. Jinak já si taky myslím, že ta galantnost do našeho světa by měla patřit, ano, a je smůla, že se vytrácí. Ano, že mizí. Tak tady další SMS-ka. Dobrý večer, pánové. Dotaz na hosta. Jaký má pan Vandas názor na slovenského poslance Luboše Blahu ze Smeru? Má vynikající Facebook statusy a názory v nich. Děkuji, krásný večer, Zuzana Pardubice.
Přiznám se, že neznám bližší názory pana poslance, jak jste uvedli, takže Luboš Blaha. Neznám, přiznám se, že jsem nečetl ani nějak jsem nesledoval jeho vyjádření, pokud má ty názory, které máme my, jak je tady prezentujeme, tak je to jedině dobře a je asi jedno, že je z té či oné politické strany, protože já si myslím, že lidí, kteří mají ty zdravé názory, tak je potřeba čím dál tím víc, takže jen houšť, ať ty názory se rozrůstají a když jsou i z jiných politických stran, proč ne? Já jenom řeknu, že pan Blaha je zuřivým od Čaputové. A zveřejně oni v skutečnosti, které zjistili hodně. Takže já čekám, kdy bude pan Lubomír Blaho brzo vyšetřován, podobně jako od Kotleby Mazurek. Ano, Milan Mazurek, přesně tak. Také další dotaz. Dobrý večer. Pan Gott se si nyní stane větším symbolem než Havel. Ano. A toho se kavárna bojí a chce to ponížit státním pohřbem Chramostové. Pan Gott měl krásné melodie a zpíval správnou češtinou. Otázka, pane kapale, bude 12.10. na srazu i pan Okamura? Ptá se Ivana, bude. Bude tam pan Okamura, bude tam i pan Vandas, budou tam skoro všichni. Budeme tam všichni, určitě se těším na setkání s vámi, takže kdo máte čas a možnost, tak určitě přijďte. Já si myslím, že to bude fajn. Jediný, kdo se mi omluvil, tak to byl pan europoslanec Ivan David, který má v tu dobu abiturientský sjezd. Omluvil se mi Pepík Skála, který tam v loni byl, protože v ten samý den má nějakou evropskou konferenci, které předsedá, takže tam musí být, je to na celý den. Ale jinak, jo, mám dojem, že kvůli rodinným problémům se tam nedostaví pan Michal Semín. Jinak mi to přislíbili, no, já ji nebudu všechny jmenovat, hodně našich hostů, včetně poprvé by se tam měl objevit i docent Valenčík, který tam zatím ještě nikdy nebyl. Tak, další otázku. Vemu. Zdravím do studia. Pan Nečas se v pořadu Veselého minulý týden vyjádřil, že se stala obě vrchní státní zastupitelství politickou veličinou a politickou silou a rozhodují do značné míry o tom, kdo tady bude vládnout. Někteří státní zástupci, především jejich špičky, usilují o další výkonnou moc. Prý by neměla veřejnost nabíhat lacino na to, že je tady poctivý boj státních zástupců proti nepoctivé části politického spektra. Jaký máte názor na toto tvrzení a jeho kauzu? Prosím o názor vás obou. Děkuji za odpověď a zajímavé povídání. Zdraví Hana z Jižních Čech. Tak jestli to byl Petr Nečas? Jestli to byl bývalý premiér, ano, asi ano. Tak samozřejmě ta jeho kauza byla velice zvláštní. Vemte si, jakým způsobem probíhalo zatýkání na základě vlastně dozorování státního zástupce Ištvána z Olomouce. A vemte si, jakým způsobem to všechno skončilo. Ono to skončilo pádem vlády a já prosím neobhajuji teď v žádném případě bývalého premiéra Petra Nečase, který si za svoje problémy může víceméně sám, protože on se z pozice premiéra degradoval na vlastně asistenta paní Naďové, která byla de facto premiérkou v té době jako jeho milenka. Takže já ho nechci obhajovat, ale v skutku musím konstatovat, že ta kauza byla podivná už od prvopočátku a vlastně žádných výsledků jsme se dodnes nedočkali. A taky nemohli. A taky nemohli, protože samozřejmě tam, kde nejsou důkazy, není nic, no tak těžko můžete něco z toho uplést, jak se říká, nebudu vulgární, ale to, že tady státní zástupci víceméně a teď jim nejde pod asi pod fousy to, že tady ministryně Benešová připravuje změnu zákona legislativu tak, aby oni museli postupně ze svých funkcí odejít,
tak to samozřejmě jim nejde pod nos a oni se proti tomu brání, proto také hovoří o tom, že tady se politici vlastně vlamují do těch dveří nezávislé justice a podobně, ale my si musíme uvědomit, že nezávislá justice tady od roku 89 nebyla, protože tady nemůžeme hovořit o tom, že by justice soudila spravedlivě ty závažné kauzy, že by nebyla spolitizována, že by nebyla pod tlakem politiků. Takže já to vnímám jako současnou snahu státních zástupců se udržet za každou cenu v křesle a tím pádem si udržet ten svůj vliv, který bez pochyby mají právě i na politické dění. Já bych jenom u té kauzy Nečas vzpomenul časovou souslednost. Nejdříve v té době byl vypsán tender na dostavbu třetího bloku Temelína, byla to největší investice celé Evropské unie. Žádný stát tak velkou investici neměl. Premiér Nečas byl v Moskvě, kde navštívil Vladimíra Putina na oficiální návštěvě a byl tam představen i projekt rusko-českého konzorcia na dostavbu Temelína, včetně mohutných offsetových, to znamená doprovodných nadstandardních programů. A premiér Nečas udělal velikánskou politickou chybu, že veřejně prohlásil, že ne, že bude upřednostňovat rusko-české konzorcium na dostavbu Temelína, ale že se mu líbí ten program tohoto konzorcia mnohem víc, nežli konkurenční firmy Westinghouse. Zapracovala americká ambasáda, okamžitě zapracovali CIA a vytáhli kauzu, kterou měli kvůli takovým případům dlouho připravenou. A to je kauza Milenky. Ano. On byl hloupý, že vůbec této kobyle, protože on ji nazval, že dře jako kůň, ano, tak manželka nebo žena od koně je kobyla, tak to není pejorativní, tak on udělal tu chybu, že si s ní začal, no a vzalo se to jako záminka, padla vláda. Ano. Pravý důvod byl Westinghouse. Nová vláda, to byla ta provizorní, tak ta tender zrušila a dodnes nebyl tender vypsán. A co, ještě jednu věc, Tomáši. Okamžitě potom, co byl zrušen tender na dostavbu třetího bloku Temelína, třetího a čtvrtého, tak firma Westinghouse vyhlásila úpadek. No, je to přesně, samozřejmě, ekonomika hýbe světem, je to přesná jasně provázanost. Tak teď máme tady Pepu ze severu. Dobrý večer, Pepo. Slyšíme se? Tak my se zase neslyšíme. Ne, neslyším nic. Já taky neslyším nic, tak nám to zase přestalo fungovat. Pepo, je mi líto, jestli nás slyšíte, ale nefunguje nám zase telefon, takže musíme vzít další SMSku. Dobrý večer, pánové vlastenci. Co pana Vanda se nejvíce děsí? Že asi přijde, co nevidět a jak vidí budoucnost Rakouska a Německa. Díky, pane Vanda s nám zraje. Michal z Brna. Tak, co mě nejvíce děsí? Mě nejvíce děsí to, jak ztrácíme ten zdravý selský rozum, jak se to vytrácí mezi námi, jak se vytrácí i ta soudržnost mezi lidmi, to, že spolu lidé dneska málo komunikují, že si naslouchají, že jsou lidé okamžitě cejchováni, pokud mají jiný názor. Takže to mě děsí a já bych si přál, aby to samozřejmě bylo jiné, abychom k sobě měli blíž, abychom dokázali tolerovat i ty názory, které jsou třeba jiné a které nemusí odpovídat těm módním trendům, které jsou dnes preferovány. Toho já si děsím a děsím se samozřejmě budoucnosti v souvislosti s tím, co vidím kolem sebe, jak vidím to Německo nebo Rakousko. Samozřejmě Rakousko není ještě tak úplně ztraceno. Mě například potěšilo to, že uvažují, že by chtěli do ústavy dát vlastně právo na platby v hotovosti.
To si myslím, že je velice pozitivní, protože také jsme o tom tady hovořili několikrát, že existují snahy omezit ty platby v hotovosti, zlikvidovat hotovostní peníze, tak, aby lidé byli pod totální kontrolou. Takže toho vývoje celkově se děsím, ale přesto ještě neskládáme zbraně a já jsem přesvědčen, že za svoji budoucnost, za náš národ budeme nadále bojovat. Tak Pepo, teď můžete hovořit, slyšíme se. Dobrý večer, slyšíme se, vážený pane Kapale, zdravím předsedu dělnické strany, dobrý večer, pane Vandas. Dobrý večer. Zdravím posluchače a já se chci jenom vrátit k té humanitě na začátek. Oni ti mladí, oni brzo, velmi brzo přijdou na to, že nějaký papír maturitní nebo vysokoškolský z humanitních oborů jim je takzvaně na vytření zadnice. A abych byl korektní. A ta doba přijde velmi brzo, protože liberální demokracie 30 let okrádá náš stát a Češi nejsou hloupí. Pepo, máme tady strašně moc dotazů, ano, tak bych prosil o dotaz ano, a stručně. To je jakoby ta otázka a děkuju moc za krásný večer. A takže ještě jednou tu otázku, jestli můžu poprosit. No, že ti mladí dneska bych je nezahazoval, protože oni velmi brzo přijdou na to, že ten maturitní papír, který... Jim je na nic, jasné, pan Vandas na to odpoví. Díky moc. A pana Vandase na tohle. Jasně, díky, naschle. Tak určitě bych nechtěl zatracovat mladou generaci, jejíž názory se teprve tříbí a utváří a já si myslím, že postupně dozrají. Samozřejmě i oni si uvědomí a doufám, že většina z nich, že to, jakým jdeme směrem, že není nic dobrého a že ani to, jak říkáte, maturitní vysvědčení nebo vysokoškolský diplom jim nezaručí to, že se budou mít krásně a spokojeně a šťastně. Já si myslím, že o to musíme my všichni bojovat a to nespraví jeden jediný papír nebo diplom. Já si myslím, že to, v jaké budeme žít společnosti, je důležité a o to se musíme přičinit všichni. Další dotaz. Vážení přátelé, zdravím vás. Stále se to vysílání přerušuje. Jen vám chci říci, že jste boží bojovníci. Děkuji vám, jsem s vámi Eva Svobodová. Tak paní Svobodová, paní Evo Svobodová, ono nám to tady spadlo jednou nakrátko. Od té doby tady vidíme, že to běží furt. Takže u vás se tam zřejmě ten výpadek opakuje v počítači. Když si restartujete počítač, tak by vám to mělo hrát normálně. Je to běžná záležitost a takhle to radíme každému. U nás to vypadlo, internet nám tady vypadl asi na pár minut, no, myslím, že na 2 minuty nebo na minutu a už to běží bez, jak vidíme, bez problémů. A jinak děkujeme za podporu. Za podporu samozřejmě. Děkujeme vám. Tak, dále půjdeme. Dobrý večer, pánové. Na Parlamentních listech byl článek o odpovědi pana generála Blažka německému ministru obrany na přerozdělování migrantů do naší země. Kde bere tu drzost strany německé koloniální minulosti? Myslíte, že by souhlasil s kandidaturou na prezidenta? Myslí pana generála Blažka. Děkuji, Ema. Tak, Váši? Tak já si myslím, že určitě je to člověk, kterého bych si dovedl představit jako kandidáta na prezidenta, na příštího prezidenta České republiky. Já jsem se měl možnost shodou okolností se s ním potkat poprvé právě na setkání Přátel Svobodného rádia v květnu tohoto roku. Myslím si, že působil velice dobře a určitě i on byl překvapen, že proti němu není nějaký fanatik s baseballovou pálkou a podobně, jak jsem byl líčen v médiích, takže já si myslím, že je to skutečně člověk, který získává zkušenosti i v rámci toho Evropského parlamentu, který může porovnávat, jak to tam funguje nebo spíše nefunguje a já si myslím, že to je jedině dobře, takže myslím si a dovedu si představit, že by mohl být jedním z kandidátů na funkci hlavy státu. Tak. Dobrý večer. Já ještě jenom dodám. Když jsem s tím vylez jako první, s tím, že by mohl kandidovat, tak pan generál mi řekl, že jsem se zblázil, že nebude. Ale když viděl potom v následujících pořadech podporu, kterou mu naši posluchači vyjadřovali a na sociálních sítích, tak už zlevil a řekl, i když si přiví, že to bude že pokud by to vzal, tak to bude neskutečný tlak a svinstvo, které na něj budou kydat a házet po tunách.
ale pokud by měl velké, podporu velké části národa, to jsou jeho slova, tak by si tu odpovědnost na sebe vzal. A já si myslím, že pokud by nekandidoval Andrej Babiš, tak by pan generál Blažko oproti dalšímu generálovi, tedy Pavlovi, měl velkou, ale velkou šanci. Já si myslím, že určitě. Tak teď další dotaz. Dobrý večer, pánové, zaregistrovali jste, jak mistrně paní doktorka Válková protlačuje podepsání Lisabonské smlouvy? Jako obhajbu uvádí, že má konečně kvalifikovaný překlad, který odstraňuje veškeré pochyby. Ba naopak hájí práva žen, boj proti násilí na ženách a tak dále. Rozesmála by mne, kdyby to nebylo k blosti a pláči. V tomto vyhotovení věří ve schvalování poslanecké sněmovny i pana prezidenta. Prosím o apel pana Topina a pana Kobzu, aby se to nepodepsalo. Díky, Jana. Prosím, pusťte píseň Karla Botkota s ním. S ní. Maminky jsou dnes zapomínány. S ní. Já neznám. Tato píseň by mohla v těch, co zapomínají, probudit. Děkuji. Takže, Tomáši, než ti dám slovo, tak já jenom Jiří Kobza a Tomio Okamura dostali originál z Rady Evropy, takzvanou důvodovou zprávu k Istanbulské úmluvě. V Istanbulské úmluvě samo o sobě se nehovoří až tak tragicky nebo tak strašlivě. Důvodová zpráva je manuál k Istanbulské úmluvě a tam už se jasně hovoří o tom, co všechno musíme, to znamená, že bychom se stali otroky migrantů. Originál této důvodové zprávy přímo z Rady Evropy obdržel minulý týden Jiří Kobza v originále a i Tomio Okamura a oba dva na ní pracují. Nechá si to přeložit, protože to je, musí být odborně přeloženo. A mám takový dojem, že s tím budou seznamovat právě na rozdíl od paní Válkové, která tam má jenom Istanbulskou úmluvu a ještě je ta zmanipulovaná, tak s tou důvodovou zprávou. A 28. října by měl jít Tomio Okamura k panu prezidentovi a měl by jí předat jemu. Takže asi takhle. Takže to, co říkáš tady k tomu, Tomáši, že... Já si myslím, že to všechno do sebe zapadá, protože samozřejmě je to snaha další krok vlastně k tomu, abychom se stali otroky ve vlastní zemi, takže určitě mě to nepřekvapuje a také mě nepřekvapuje, že to je bývalá ministryně za hnutí ANO. Já bych ještě se tě zeptal na druhou věc. Co se říkal na ta vystoupení paní Válkové, která má tu trzost být v té čele rady pro rovná práva, když ona tvrdila o našich důchodcích, že oni by snížení životní úrovně tím nesvýšením penzí, takže by je to s nimi nic neudělalo, protože oni jsou přece na bídu zvyklí z války. Mě by ani tak jako nezarazilo to, že ona hovoří neobratně, vulgárně vlastně a uráží vlastně ty naše seniory, ale zase se musím teď pozastavit nad tím, kdo ji nominoval do této funkce. Kdo ji nominoval? No, ona byla za ANO. Ano, samozřejmě právě proto zase jsme u toho, že na jedné straně Andrej Babiš se vyjadřuje nějakým způsobem, který je třeba líbivý pro hodně voličů, ano. Ale na straně druhé ty jeho praktické kroky vlastně dělají úplně něco jiného, opak než to, co on říká. Takže tady vidíme ten jasný rozpor, který tady je zřejmý a nespochybnitelný. Tak ono, já jsem včera dostal, jsem o tom hovořil v tom mém pořadu na dopisy posluchačů, informaci paní Válková zaprvé taky prohlásila, že co si Češi naříkají, že za té od protektorátu se měli dobře, že se jim nic nestalo. Ona úplně zapomněla na to, že za protektorátu zemřelo 360 tisíc lidí a o starších 84 tisíce do jednoho roka po něm. A za druhé, věděl si Tomáši, že ona je původem Němka po rodiči? To se přiznám, že jsem nevěděl. A druhou adresu, že má v Pasově? Tak. Pasov? Ono to všechno pasuje přesně do sebe. Přesně tak. Ano. Můžeme se divit? Nemůžeme. Nemůžeme, Vladimíre. Aspoň vidíme, přesně jak jsi to říkal, Jourová,
Dlabajová, Charanzová. Jestli pak víš, že paní Telička, no ten o tom odešel, no. Telička. Ale jestli pak víš, že paní Charanzová, nebo Charanzonová, no. A paní Dlabajová jsou na výplatní listině Open Height Society Foundation. Nevím, ale nepřekvapuje mě to. Jsou na splacený Serešem. Protože samozřejmě to také vypovídá o té jejich činnosti, ano, v Evropském parlamentu. Takže nepřekvapuje mě to. Všechno to do sebe zapadá a jsou to lidé, které Andrej Babiš dostal do Evropského parlamentu. I včetně toho Teličky, který poté odešel, ale vždyť Andrej Babiš ho tam dostal. Ano, ano. To je naprosto jasné, takže tady vidíte, a znova se budeme opakovat, ten rozpor mezi tím, co on říká a jaké jsou praktické kroky jeho rozhodnutí, jeho vlády. A jeho poslanců. Přesně tak. Navíc, co si budeme povídat, on prosadil i doživotní trafiku pro brankáře Hniličku, ano, který bude mít ministerský plat. Naprosto zbytečná funkce. Instituce, naprosto zbytečná. A on je tam, on ho tam jako dává jako olympijského vítěze v Nagánu, a přitom Milan Hnilička nestrávil v zápase v Nagánu ani jednu vteřinu na ledě. On byl totiž asi třetí nebo čtvrtý brankář. Tak... Ale tak to bych mu ani tak nevyčítal, jako to, že prostě je tady vytvářen další zbytečný úřad, který je pouze jakousi trafikou, jak říkáš, pro takovéto lidi. To skutečně není efektivní řízení státu, to je jenom bujení byrokracie a vytváření dalších takových kroků, které povedou k plýtvání ze státního rozpočtu. Takže určitě to není nic, co by bylo přínosem pro český sport. A za prvé a za druhý, tam se bude rozhodovat o dotacích pro sport. Přesně, ano. Takže korupce, jak hrom tam bude. Přesně. Tak další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, tady u telefonu Karel od Moravské Třebové, zdravím Svobodné rádio. Dobrý večer. Kapale. Dobrý večer. A i vás, pane předsedo Vandasi. Dobrý večer. My se ještě známe všichni z Příčova, Příčovi, ale k tomu Westinghouse jsem mu ještě chtěl dodat. Jestli chcete informace, tak znám pána, který pracoval na SUJB. Jako má aj něco dočinění s paní Drábovou a takhle. Ale on jako o těchto věcech ví hodně, když byste chtěli informace. Já znám člověka, který pracuje přímo s paní Drábovou. Děkuju moc. No a chtěl jsem vám říct, že k Istanbulské úmluvě důvodová zpráva jistě, ale rozborovou zprávu přece udělal Zdeněk Chytra. Co by mohlo následovat a tak dále, že? Ale mohli by konečně... Mají SPD tuto důvodovou zprávu má k dispozici taky. Důvodovou i to od Chytry, i ten rozbor. Mají ho. Já vím, že ano, že i Jirka Kobzu a Zdeněk Chytra jako spolupracují asi tak. No, takže jestli já vám když tak napíšu číslo na toho pána, takhle, jestli vám to nebude vadit. Nebude mi to vadit. Dobře, děkujeme. Děkujeme, mějte se hezký večer. A přeju hezký večer. Děkujeme. Naschle. Tak to nebyla dotaz žádný. Tady dotaz, ale přímo na tebe. Ano. Pane Vandasi, jak se vám vydařila dovolená na Slovači? Vydařila se mi velice dobře. Ona to byla krátká dovolená. Já jsem byl na víkendu na Slovensku v Malých Karpatech, kousek od města Modra. A je tam krásné prostředí, nádherná příroda a musím říct si, že jsem tam byl už po druhé a na Slovensko vždycky jezdím rád, protože se tam člověk cítí prostě jako doma. Takže já Slovensko mám rád, jsou tam příjemní lidé, takže určitě to byl příjemný pobyt, i když krátký, protože od pátku do neděle to uteče velice rychle a nejhorší z toho je ta cesta po D1 směrem na Bratislavu a nazpátek. Takže bohužel to si člověk musí přetrpět, zejména na té zpáteční cestě, ale jinak musím říci, že jsem ze Slovenska odjížděl
přijel opět s krásnými pocity a budu se tam vždycky rád vracet. Tak já jsem měl právě na Slovensku docela špatné zkušenosti z jednoho motoristu, kde mě taková protivná servírka řekla, že Čehůny neobsluhuje. Tak to já musím říct, že teda jsem naštěstí. Aniž bych cokoliv uřekl. Že jsem nikdy na to nenarazil. Naopak vždycky na ochotné, milé. A musím říct si, že mám teda na to štěstí zřejmě, ale jako skutečně na Slovensku se cítím vždycky fantasticky, vždycky se rád tam budu vracet a konec konců i to naše přátelství s Marianem Kotlebou taky o něčem svědčí. Takže skutečně na Slovensku jsem jako doma. Asi jsem narazil zrovna nějakou výjimku. Zrovna Vladimír si měl smůlu. Tak jinak Marek od Pardubic dorazí na Velkou Dobrou. No tak se uvidíme tak v sobotu. Se uvidíme v sobotu. Další SMS-ka. Zdravím vás oba ve studiu. Chci velice poděkovat vám oběma za skvělý pořad. S pozdravem a přáním hezkého večera. Přeji vám oběma ve studiu a všem posluchačům Svobodného rádia a těším se na setkání Svobodného rádia ve Velké Dobré v sobotu. Leoš Budský. Tak zdravíme pana Leoše, určitě se budu taky těšit znovu na setkání. Minule jsme si hezky popovídali, takže díky za podporu a v sobotu na viděnou. Ale teď jsem si taky uvědomil, že my jsme tady neodpověděli na tu otázku, jsme od ní utekli, co říkáme na tu německou snahu, jak odpovídal tomu generálovi pana Blaško, já to tady... Já si to vybavuji. No, já si myslím, že Německo bohužel v dnešní době tou svojí politikou tak je znova nebezpečím pro Evropu. Bohužel její vrcholní politici v čele s paní Merklovou prosazují takové zákony a takové nesmysly, a teď se nebavíme pouze o té migrační politice v rámci Evropské unie, ale i vlastně o politice té klima bláznovství, toho klima šílenství, kdy oni skutečně ti Němci prosazují taková nařízení, která nám úplně mohou připadat a mně připadají teda jako naprosto scestná a vlastně i ohrožující německou ekonomiku. Oni ohrožují vlastně sami sebe, což je až nepochopitelné, nicméně asi vědí, co dělají a hlavně kdo ví, proč to dělá. Takže mě to vůbec nepřekvapuje a Německo jde skutečně cestou toho chalífátu a je to dneska země, kterou můžeme, já to už často píši v těch některých komentářích, že je to Německá islámská republika, protože skutečně těmi zákony, které oni prosazují a tím, jak se chovají, tak jdou tímto směrem. Stejně tak, ale můžeme hodnotit třeba i Velkou Británii, která je opravdu ještě v některých případech naprosto dál. Takže Německo v dnešní době je skutečně nebezpečím pro Evropu, ale nebezpečím jak v oblasti politiky v rámci Evropy, tak i těmi nápady, které oni chtějí realizovat. Úplně poslední otázka našeho dnešního pořadu. Ano. A ta je ode mě. Ano, Vladimíre. Já když jsem asi před 2 lety prohlásil, podle informací, které jsem měl z Německa, že migrantů tam je minimálně 2 až 3 miliony, ne 1,5. Ano. Tak jsem byl označen a vyhrožováno mi bylo na Facebooku, že na mě podá někdo nějaké nesluníčkáš trestní oznámení pro šíření poplašné zprávy. V pátek tady byl Zdeněk Chytra, který z oficiálních míst německého ministerstva vnitra přiznali, že těch imigrantů, o kterých vědí, je 7 milionů. Takže od roku 2014, kdy to tam začalo, tak 7 milionů migrantů přišlo většinou z Blízkého východu. O kterých vědí. O kterých nevědí, ano. Takže se podívej jenom, jak tady jsou ti lidé naši zblblí. Jo, tak co říkáš na to Německo z toho úhlu pohledu, co jsem říkal, že oni tam mají 7 a možná víc milionů migrantů, kteří už dneska vládnou v některých čtvrtích a městech. No a problém je také v tom, já říkám to, že to je naprosto nebezpečné i pro nás, protože je to pár kilometrů od nás. Je to náš soused, je to sousední země a samozřejmě ohrožuje to
budoucnost České republiky, protože oni samozřejmě budou pronikat dál a když vidíme ty snahy v té migrační politice, no tak je logické, že to za rok, za dva nebude 7 milionů, ale bude to třeba 10, za chvíli 15, 20 a samozřejmě ta čísla narůstají obrovským tempem, no a potom je logické z toho a i vyplývá, že centrální vláda ztrácí kontrolu nad některými oblastmi, že oni tam vládnou podle svých zákonů, podle svých nějakých tradic, zákonitostí, klanových, rodových tradic, takže samozřejmě je to něco, co do civilizované Evropy nepatří, ale Němci, myšleno tím vláda a politici, nejsou ochotní s tím něco dělat. Ale ne Němci, podívej na Švédy. No tak Švédsko to je... Tam už se přiznalo... To je islámská země už. Ano. Tam už se přiznalo, že ovládají města, dokonce ano. Mezi sebou Malmé, válčí gengy, ano. Samopaly a granátomety. Kalašníkovi tam bylo řečeno v té zprávě. A přitom švédský občan, rodilý Švéd, který platí daně a pracuje na rozdíl od těch, ano. Nesmí mít ani rybičku v kapse, aby ho nezavřeli. No, jistě, ano. Takže Švédsko taky se asi s tím souhlasím. Bohužel, aby jsme to vlastně vzali takto na ten konec, jak už jsme se bavili o tom, já dneska vidím západní Evropu jako ztracenou oblast, jako ztracené území a teď se musíme soustředit, abychom ubránili aspoň ten náš vyšegrádský prostor. Já si myslím, že to je náš prvořadý a strategický úkol. Pokud ale, Tomáši, nestáhneme i ten malinký kousíček ty armády, malinkou armádu, kterou máme a nedáme ji okolo hranic a za pomoci domobrany československých vojáků v záloze a podobných, ale ten náš ministr vnitra Kalajda Hamajda, on je chce zakázat přesně, ještě navíc. To je přesně to, co souvisí s tím, že musí dojít k politické změně. Ano. Pokud nedojde k politické změně, tak samozřejmě to nezvládneme. Přesně to tak. Je náš prvořadý úkol všech vlastenců, národovců, abychom se o to přičinili. A teď nemyslím vůbec na stranický dres, je to o názorech, je to o myšlenkách, je to o tom, abychom prosadili se my lidé, kterým záleží na naší zemi, na naší budoucnosti. Pro naše děti a vnuky. Přesně tak. Takže, vážení přátelé, to bylo povídání s dnešním naším hostem Tomášem Vandasem, předsedou Dělnické strany sociální spravedlnosti. Tomáši, děkuji za tvůj čas. Já děkuji a budu se těšit v sobotu na setkání přátel svobodného. Ano, v sobotu se těším na setkání. Tak a my si pustíme na závěr nějakou příjemnou písničku, já nevím, asi si pustíme Jízdu králů, od Urlichovců, protože to je krásná písnička. A já předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ze studia Beta se s vámi loučím a přeji vám dobrou noc.